tramvajová trať od muzea k můstku Středem Václaváku nebo k hlavnímu nádraží? To je to, co se poslední dobou řeší již dlouho. Ačkoliv nová koalice v posledních týdnech upřednostňuje variantu přes Václavák, dokument ROPIDu s tím ale nepočítá. My se ale budeme zabývat tratí, se kterou se počítá, a to tady k hlavnímu nádraží. Tato trať zajistí hlavně skvělé odklonové trasy v případě potřeby. A nová trať povede od zatáčky na muzeu přes kole, které už nyní máme, ale nepoužíváme. Poté zahne doprava a povede vrchol magistrály a následně zahne před hlavním nádražím. Poté projede Vrchlického sady do Opletalovy ulice, kde jsou ještě nějaké pozůstatky po staré trati, a pak už se napojí na trať v Bolzanově ulici. Stávající zastávka muzeum se bude jmenovat Škrétova. Tam, kde máme asi 80 metrů kolej, vznikne zastávka muzeum. A tady u státní opery vznikne zastávka státní opera. Tady u vstupu do nádraží vznikne nová zastávka hlavní nádraží. A ta dnešní, zvaná hlavní nádraží, se bude jmenovat Bolzanova. Po novém úseku bude jezdit 5, 13 a 24, v noci pak 95, která s 5 pojede na Floru a dále po své trase. 13 pojede z Bolzanovy na Strahov. 24 to bude mít jenom jako zkratku a 6 nově pojede přes Ostrčilovo náměstí. Myslím si, že tato trať je velmi důležitá, jenom se bojím, že při výstavbě bude dost omezen provoz na magistrále.